každému na něčem záleží. Jako třeba Blance Poštůlkové, majitelce Tvaruškové cukrárny. Tvarušková cukrárna je náš rodinný podnik. Spolu s rodiči jsme vlastně vymysleli recepty na tvaruškové moučníky. Pečeme kremrole, šátečky, koláčky, větrníky. Ty věci, které všichni máme rádi, chutnají nám sladké, ale u nás je můžete vyzkoušet právě tvaruškové. Vycházíme z tradičního regionálního produktu, který je tady v Lošticích u nás nahané doma, stejně jako moje rodina. Měla jsem možnost být na stážích v zahraničí, učit se světové jazyky a poznávat, jak se věci dělají venku. Nicméně mě osobně srdce táhlo zpátky sem do regionu, což je důvod také toho regionálního podnikání, kdy můžeme dát práci tady místním lidem. U nás záleží na chuti k dobrému jídlu, na lásce k regionu, kde jsme všichni doma, a na té rodinné spolupráci, z které naše podnikání vychází. A já sama si díky Tvaruškové cukrárně plním svůj sen a myslím, že dneska zvládnu ještě nějaký tvaruškový moučník určitě. Ať vynikáte v čemkoliv, my za vámi stojíme, protože na vás záleží. NN.